Zdravím a vítám vás u dalšího dílu ze hry Master of Orion. Zase pokračujeme v retění Silicoidu, zase to byl chvilka, co jsem tu hru hrál, protože jsem rajče a neumím si rozvrhnout čas. Co to tady máme? Máme na každé planetě jednu loď, s kterou asi nebudeme mít úplně velký problém, takže automaticky. Tak, výborně. Vypadá to, že ten bug, co mi předtím smazal asi 100 000 těch lodí, už je nějakým způsobem opravený, nebo já bůh ví, co se s tím stalo, ale myslím, že takovýhle opravdu nemusíme zrovna řešit. Tady máme teda jeden transport, oni mají biliardu vojáků, obrněné jednotky, struktury, planetární štíty a takový blbosti. Četl jsem si vaše komentáře a lidi mi psali hned jako dvě věci asi důležitý. Za prvý, že ta moje filozofie s těma bombardérama je sice jako hezká v teorii, ale vzhledem tomu, že jsem blbej a ty bombardéry si nevyrábím, tak by bylo lepší na každou loď, kterou mám v repertoáru, přihodit nějakou bombu. A musím říct, že asi to je docela inteligentní a každý lodě odteď budou mít nějaký bomby. Každopádně je to trošku nepříjemný z hlediska toho, že bych si musel ty plány předělat a když koukneme na plány, tak vidíme, že jak si ta tady blik cvaká všechno a já se toho úplně bojím, těch čistíček, co to tady píše. To prostě není pro mixéra, mixer se bojí blikajících věcí. Já jsem úplný opak kosa. Tak, tady máme teda pár nějakých lodí, tady máme blokády, je zvláštní, že i když máme blokádu, tak můžou stavět lodě, to by mě zajímalo, jak to ty borci dělají teda. Alespoň ve většině nějakých sci-fi se ty, že jo, lodě vždycky staví ve vesmíru, protože jsou velký jako prase, ale oni asi ne, no. Nebo možná máme jenom hodně slepý lidi na těch lodích, to nevidějí, než dokud se to nepostaví. Tady jsou šance na vítězství trošku špatný, budeme doufat, že se tam nic nějak nespolne a budeme tady jen takhle sedět. Kolonizační loď, dobrý den, jak vy se máte, kolego? Chytej, hajzlíku. Tak, pokračujem. Rád bych asi fokusoval na ty vojenské transporty, to je druhá věc, co mi někdo psal, že by bylo lepší prostě přepnout produkci na vojenské transporty úplně na všech planetách na pár minutek a pak prostě s tím nějakým způsobem zautočit orbitální baterie, to je moc hezký. Pozor. Ne, čík. Ono to bude švat, ta svině. Dobrý, nepříknem se. Všechno je v pohodě, všechno, nic se neděje. Nic se nestalo. Takže na těchhle z těch planetkách budeme vyrábět prostě civilní transporty. Ne, ty by tam to asi moc nevymysleli, ale vojenský transport, jak vidíme, tak jedno kolo se to bude dělat. To asi možná i dokážeme nějakým způsobem obětovat. Takže já bych udělal pár tady takhle transportíků. Řekněme, věnoval bych 3 kola stavěním transportu na všech planetách. Aha. Dobře. Takhle. Počkej, co to je? Já jsem blbý, já si myslím, že to je ta věc na to snížení tý... No dobře, no. Tak to bylo výborný. Na to si budu muset pamatovat, teda, abych to nějakým způsobem nezrektil. Tady se staví transporty. Za 3 kola tady ta planeta vyprdí 2. No, tady nebudeme radši nic takového vymýšlet. Tady je zase nějaká orbitální baterie. Já nevím, co mám s tím znečištěním všude. To ve mně najednou downgradujou všechny planety najednou a pojeme všechno poje do háje. Když prostě prásknu tohle, nemůžu si to koupit. Jako můžu, no, ale... Vzhledem k tomu, že mám 9 zlatek za kolo, tak to nebude asi úplně nejlepší nápad. kolik stojí ty vojenský transporty? Když máme 3% za kolo, tak to znamená, za 2 kola budeme mít 97 a potom budeme muset začít s úklidem, aby jsme teda nějakým způsobem neumřeli všichni. Tady tyhle ty planetky taky asi nepotřebují uklízet takhle behemontně a zase tady taky můžeme vyrobit další nějaký... Nemůžeme? Jo, aha, dobrý den. Možná tohle to bychom měli dělat, ne? K obraně kolonie. Jo, takže tanky nemůžeme přenášet. To je smutný. Tak vyrobíme teda kasárnu. Budeme dělat kolo.
a hned potom začneme řešit nějaký další věci. Já si myslím, že ty titány a tyhle ty blbosti úplně nepotřebujeme nutně. A tyhle věci taky úplně ne. Tak, co ty tady chceš po mně? Proč to nemůžu vletět? Já se zase bojím, že mi někdo vyhlásí válku a to by byla to poslední, co bych opravdu potřeboval. Proč tady mám kolonizační loď? A to je zase tak, když to člověk něco týden nehraje a pak se k tomu vrátí. Ty tady prosím tě seď a nic nedělej. Ještě bych rád přepnul tady tyhle z ty horní... Teď se mi to zrovna nehodí. Sorry. Ale prosím tě, jsme v Alianci, ale... No proč ne? On zase bude ten blbec druhý nadávat, ale tak to se stává. Na to jsme zvyklí. OK, co tady? Tady máme orbitální baterie, výborně, tak to je přesně to, co potřebujeme na to, aby jsme udělali invazi na nepřátelské planety. Kasárny obrněných jednotek, samozřejmě zase další kolo. Já nevím, co tady stavím za takový blbosti, transformace na Giu, pane bože. Jo, to se bude stavit takhle dlouho, jo. No to snad ani není vtip. 39 výroba. To má ještě zvýšenou výrobu, tak dobře no. Tak teda můj plán, co nejrychleji vyprodukovat velké množství to, nebude úplně ideální. Dobrý, tady. 33 kreditů jsme dostali, výborně. Proč přicházíme o kredity každý kolo? Was ist das? Tady seď. Musíme je prostě loknout, aby nemohli nám utíct. Dobrý, teď budeme fokusovat další tyhle ty... jak se jim nadává? Tyhle ty vojenský transporty, nějak tam s nimi naletíme pořádně, až jich budeme mít několik, protože tady na to jich budeme potřebovat tak 6. Ale co to tady zase je? Jak se tohle sem dostalo? Může mi to někdo vysvětlit? Tady stojí bitevka. Tady stojí bitevka prostě. A mě proletí tady ten zmetek. Ty se prosím tě na něj běž podívat. Dobrý den. Takže ho nemůžu zajmout nebo něco, ale tak stává se. Struktury jasný, ukažím to. Bumbác, ty se pak vrátí. Se mi to za tu dobu sežerou, tak budu fakt nadávat. Pokračujem. No, ty tady máš čekat, ne ty. Možná bych měl přiletět s nějakou zase jako flotilou, která by s tím pomohla, protože přeci jenom, jestli zase přiletí nějaký jeho tyhle scout a sežere mi všechny tyhle ty lodě, tak já budu brečet jako takovým způsobem, že to bude novinka. Že to nikdo takhle v životě nebrečel. Bitevní stanice tady stavíme, výborně. To jsem rád, no. To přesuneme zase sem, oni si tady za pár let zloděj zase... za pár let zroděj, takhle. Zase další piráti, ale tak nemusíme se o ně zase pár kol starat. Jak můžete hladovět vy pitomci? Já tomu nerozumím. Máme populaci 16. Jak můžeme hladovět? Vysvětlete mi to někdo. Nebudeme transformovat na Geu, bychom dělali dlouho. Místo toho postavíme kolonii. Teda tyhle ty blbce. A budeme doufat. Ježiš, špion je připraven. Tam. Velmi dobře. Fregata? No jasný. 1v1, pojď na mě. Pojď na mě. Jen tady pojď asi koukat, kdyby náhodou se ten velký switch chtěl někam zase přesunout, tak aby jsme věděli. Bum, sem se přesuň, jak to vypadá s tady tím. To je krásně vypočítaný, hned potom len to můžeme tam prásknout na chvilku, uklid znečištění. To budeme dělat třeba 2 kola, pak postavíme tu skládku, to si myslím, že je ideální build order nějaký. Tak, ty pojď sem. A defend, paráda. Zase nám někde umřela populace, no. Stává se.
Tohle není dobrý ovšem, o tu loď přijdeme. Jo, z toho dostáváme achievementy. Bitevní loď X. Aha, dobrý den. No, naštěstí máme trošku nějaký tady zase menší jaksi. Naštěstí jsme vybavení na tenhle sektor, no. Takhle to řekneme. Dobrý den. Dobrý večer. OK. Jednu z těch fregat potom přesuneme jenom na tohle, to asi myslím, že víc jich tam bejt ani nemusí. Vybrat výrobu. Určitě, rád. Zečištění minus 2%. Ty krávo, Gaja, krása. Krása. Co potřebujeme tady? Co potřebujeme? Vesmírná továrna? To by se možná hodilo, já si myslím, že to znečištění asi nebude muset řešit, že jo, protože skládka v jádru minus 100%, no to nevím, proč mi to vůbec nabízí stavět. Že to je akorát údržba zbytečná. Globální skenery, náklady na koupení třeba. A tady musíme vyřešit nějak ty penízky. Z čeho máme takový mínusy? Údržba struktur. Výborně. No to by asi drahý jako svině, co ty skládky. Kde to najdu? Skládka v jádru. Náklady... Ne, údržba jenom 5. Fuj, už jsem se lek. Každopádně já si myslím, že můžu v podstatě zbořit úplně všechno, co nějakým způsobem jakože se stará o ty... Hele, ty věci. To znečištění. To jsou tyhle ty? Dobrý den. Najít to tady v tom menu, to je fakt někdy. Skládka v jádru, OK. To nic nedělá. To nic nedělá. To planetární radiační štít, halo. To taky nic. Tady vypadá, že nejsou žádný ty. What the fuck? Já tomu nerozumím, já rychle pryč z tohohle menu, prostě proděláváme, no, tak zvýšíme daně, to vždycky funguje. To jsem je zvýšil teda výborně. Tak, krása, jsme plus 100. No není to ideální, není to naprosto perfektní, kolegové a kolegyně, dokonce za kolo budeme mít multidimenzionální fyziku, no to je ovšem paráda. Bezprostřední hrozba nějaká zase, já se toho bojím, co mi to ta hra píše, proč? Proč mi to píšeš, hro? Co dál, tyjo? Tady není jako nějak co? Možná se můžeme připravovat na nějakou obranu. Zase se mi nechce budovat víc vojenských jednotek, protože nemáme zase tolik jako navíc. Penízků. Ta hrozba degradace, na to se musím podívat. A taky nemáme tolik bodů a hlavně to nějak nepotřebujeme jako. Řekl bych, že naše armáda je aktuálně, nebo armada je aktuálně dost aktuální. K tomu. Vzhledem k tomu, proti čemu bojujeme, protože nebojujeme téměř k ničemu. S ničím takhle. No dobrý, tohle co vyřešíme prioritně. Minus 11%. Jasný. Hrozí to, ale já to mám už prostě vymyšlený. Já to mám perfektně vypočítaný. Když se všichni přesunete sem. Doufám, že mě tady odchytne nějaký scout při tomhle přesunu. A kolik tady bude mít lodiček? 6. 7 dokonce. Nice. 7 a tady je ještě jeden transport. To mi mohlo stačit k něčemu dokonce. To tam přesunem a převezmeme ty jejich planety, aby jsme měli velkou populaci a pak vyhráli, nevím, diplomatický vítězství. Já nevím, jestli tahle hra je časově omezená, protože jestli je, tak možná budeme mít problém. Každopádně to je věc, to je prostě příběh na jiný den. Špion potřebuje rozkazy, ne, ty špioni budou můj konec normálně. Co chceš, prosím tě, mise, kde seš vůbec? Jo, to je moje planeta. Dobrý, tak tam zahajme si, jako musím říct, že ty špioni jsou jedna z opravdu nejotravnějších věcí, co v téhle hře je. Nebyli vůbec k ničemu, zatím akorát způsobili dvě války, kterých jsem nechtěl. Je pravda, že teda kvůli těm válkám jsem asi přišel k nějakému teritoriu, ale i tak to bylo docela takový jako, řekl bych, negativní až.
A prostě, no, je to gangbang. Určitě, strašte tady všichni, hoši. Až se k vám přidá ten leborec, tak za dvě kola se přesunem a nějaký kolo 315 už tady to budeme dobývat, což by mohlo být super duper. Tady to je bitevka. Tak jí pojedeme naproti, ne? A tady těch flotil nějak hodně. Nějak se nemůžou jako rozhodnout, že by se spojili. Jo, tady ta fregatka by měla letět sem. A udělat tady obrovskou blokádu s jednou fregatkou. Výborně. Ty, jak zdrhá hajzl. Já mu ukážu. No, ty, on tady prostě pořád bude vyprdět ty... nic, já neumím ani mluvit z toho. Tak zase, jedna bitevka, poletí sem. To je takový bordel. Naštěstí nestačí ty lodě vyrábět v takové rychlosti, aby vůbec jako cokoliv byli schopný mým lodím udělat. Takže my tady máme takový prostě takový state, kdy sedíme a nic se neděje. Tohle je zase jedna z těch Gaia planet. Tady bychom mohli využít jako k něčemu zařízení pro sledování nadúrovňových přenosů. Tak přesně k něčemu takovýmu. Co to je? Povznesení nad úroveň? No jasný, vědecký vítězství. Jdeme na to, že bychom vyhráli na vědu. Aha. Science leaps forward in the galaxy, thanks to a new discovery by Maclar, scientist. By Maclar. Krása. Výborný. Dobře. Co? Chtěl bych se podívat, jak to vypadá s tou naší šancí na vítězství. Technologický vítězství bodů 12500 a silikoidy mají 11000 a pak mají 6. Aha. Takže pokud přežereme silikoidy, tak si myslím, že to naše technologické vítězství je jaksi jistý. Skore máme taky dobrý, takže časový vítězství bychom taky mohli vyhrát. Každopádně 191 tahů je furt dost. A co dál, no? Vítězství pod maněním. To se mi vůbec nelíbí. To se mi vůbec nelíbí, že jsme tak nízko. To znamená, že asi na nás někdo naletí brzo. HGP to je něco, co se nás vůbec netýká. A diplomatický vítězství, no, musíme silikoidy sežrat. O to tam jde. Každopádně super, teď stavíme teda něco, co by nám mohlo dát diplomatický, ne, vědecký vítězství. WTF? Dobrý den. Explodovala tam planeta, možná měla jenom nějakou diskoparty. To se taky stává, že jo. Sice jsme v roce někdy 2300, ale to neznamená, že disko umře, že jo. Disko je věčný. Co furt po mně chceš? Co mám vůbec dělat? Co tady mám dělat? Možná bych mohl udělat nějaký civilní transporty a z těch plných planet je rozesílat na nějaký menší, ale to je na mě až moc složitý. Já spíš bych vyrobil nějaký tady titány, který mají sílu trupu asi 3 biliony. Protože je fakt si vyzkoušet. Já si myslím, že to budou super lodi a myslím, že ještě ani jedna se nedostala do boje, protože prostě stojí tolik kladívek, že než se k tomu vždycky člověk dostane, tak je konec světa. Jako vážně? On skáče s... Jako vážně? Jak dlouho tam poletíš, kluku? Je to vidět někde? Co chlapče? Že bysme mu poslali to? Jednu fregatu, aby tam na něj čekala? To by byl troll dobrý docela. OK, vojenský transport. Super duper, hoši. Máme... flotilku vojenských transportů, bum. Přesouváme se. Je tady opravdu 7 těch vojenských transportů, to už by mohlo stačit na sežrání tyhle planetky. A odkdy tahle planetka vůbec má to populaci? To mě nezajímalo. No, blokádu. Tady ten celý sektor bych zabral, protože jsou to fakt hezký planetky, jsou takový nějaký jako velký, no ne všechny zrovna. Rip. Jsou takový velký, úrodný, mají hodně lidí. Si myslím, že když to zaberem, tak by to mohlo být docela i guten morgen. Tak dobrý den, jak vy se máte, kolego? Rád vás poznávám. Dobrý den a naschledanou. Kam zmizela ta flotila? Tady byly nějaký 4 lodě.
A zase ten hajzo. On sem prostě normálně takhle přiletí. A myslí si jako, že my se z něj poserem. Tohle se ovšem nesmí stávat. Jak se mi to furt stává, že se mi vždycky přiletí nějaká ta loď? Aha. Psilikoidi trošku berou nohy na ramena. Psiloni mají strašně hezký lodě. Dobře, to jsme se nechali trošku distraktit. Každopádně tenhle díl už bude u konce. Máme 20 minut a zase vidíme, jak tady bombardují ty kočičky nebo co to je. A u toho bych to ukončil. Díky vám moc za sledování, jestli se vám video líbilo, můžete zanechat like, komentář nebo i ten odběr. A pokud se vám tahle série líbí, tak se zase sejdeme u dalšího videa. Já vám díky moc za sledování a mějte se. Čaute!